the good times roll. Dobré ráno, dneska je 15. června, je pátek a já za chvíli půjdu do práce. Dneska mi má přijet kamarádka na víkend, která u mě bude spát, takže se moc těším. A já teď popravdě úplně moc nestíhám, protože jsem stávala o trošku později. Každopádně tam mám nachystané kafíčko, tam si chci jít udělat jahodové smoothie z našich jahod a potom se vám ozvu. Tak, já jsem dojela z práce a za chvíli mi má dojet kamarádka, takže potom spolu určitě půjdeme do obchodu, protože potřebuju nakoupit nějaké věci, aby jsme si mohli uvařit třeba večeři. Mám tu úplně neskutečný bordel, protože jsem nestíhala absolutně uklidit a bojím se, že to nestihnu do jejího příjezdu. Asi dneska půjdeme jenom na procházku, protože nic víc asi moc nestihneme. Večer si určitě budeme povídat a tak. Já se musím aspoň trošku upravit, protože vypadám celkem jetě už po celém tom dni. Já vždycky, když se namaluju, já mám tak hezké to líčení po ránu a potom dojdu z práce a jsem jak fakt přejetá od vlaku, přejetá vlakem. Prostě není to hezké. Takže teď se snažím to trošku aspoň nějak zachránit, jako... Zase malovat se znova je úplně zbytečné takhle na večer, protože za chvíli bude nějakých 5 hodin. Ale aspoň trošku jako tomu můžu dopomoct. Už jsem si odpočinula a teďka půjdu něco trochu poklidit, ať se za to nemusím tak moc stydět. Tak, jak můžete vidět, já už sedím v autě a momentálně absolutně nestíhám. Já si myslím, že Terka už tam čeká na mě ve městě. A jdeme teda do toho obchodu, no a moc se na ní těším, ale já už valím, ať tam dlouho nečeká. Vyšli na procházku a já vypadám úplně příšerně, už se těším, až si umyju hlavu upřímně. No a my za chvilku dojdeme domů, protože jsme šli jenom na takovou kratší procházku. Máme v plánu si dát masky, to byl mimochodem můj nápad, protože já jsem vymyslela i to, že kamoška za mnou dojde. Ona by jenom moje nepřijela. Že? Kdo by taky přijel, že? Kdo by taky přijel? Ok. No a... A měla jsem výbornou večeři, kterou jste mohli vidět před chvílí. A dneska je i takový dobrý vzduch. Nevím, jestli večer nebude pršet, jako nemá, ale uvidíme. No a je výborný vzduch, není velký pařák, což by se nechtěla dneska moc jít v takovém pařáku. Kdyby byl, jsem se v tom trošku zamotala. Každopádně je teda moc dobře a... No, to je asi všechno, co jsem zatím chtěla říct, že jsem celkem taková jako ztracená teď.
type girl. Yeah, I know. Maybe in another life I could have been in another place, all settled in, spending all my days with you, but I don't wanna waste any of my time. I don't wanna chase, I don't wanna climb. I wouldn't wanna change if you were mine. Hey, I know that I just met you, but I think I changed my mind. Maybe these rules I've issued were. Tak, už je večer, my jsme v ložnici, já jsem nám tady přichystala romantiárnu a dala jsem si masku, protože jsem prostě se chtěla cítit líp a nějak se o sebe dneska postarat. Terka si masku nedala, protože si napatlala na sebe krém a zapomněla, že si chceme dávat masky, takže to už si na sebe masku nedala. No a my teďka máme v plánu si jít podívat na nějaký filmík, už je teda sice pozdě, ale chceme se podívat na nějaký ten film, protože my doma ještě nemáme televizi, tak se chci podívat na nějaký filmík a potom už půjdeme hajat a ráno mám v plánu dělat takovou výbornou snídaní. So tell me what to do, are you kind and are you true? Will you take a chance and will you see this through? Každopádně, já mám teďka jít v plánu se nalíčit, abych se cítila dobře po ránu, nebo prostě chci se jít obyčejně nalíčit jako každý den. Mám tady sušičku, kterou chci vyklidit a mám prádlo, které potřebuji vyprat, takže to budu udělat hned potom. Spalo se mi dneska úplně dobře, já totiž poslední 3 dny jsem byla celkem dost unavená, nevím z čeho to bylo, protože nic moc jako ani jsem pořádně nedělala náročného, ale byla jsem úplně hotová. Dneska jsem se vyspala fakt krásně a nevím proč, poslední 3 dny byly pro mě takové hodně náročné, byla jsem dost unavená, ani nevím pořádně z čeho. Nic moc jsem nedělala náročného, ale byla jsem fakt unavená, takže jsem ráda, že jsem se dneska konečně vyspala. I přesto, že jsme šli spát o 12:30, protože jsme se dívali na film. A mám teďka jít v plánu dělat snídení turecké vejce. Chci udělat něco takového víc jako kulinářského, než si namazat chleba. A je to vlastně na způsob, že tam máte spoustu různé chutě, jak slané, sladké, tak máte tam med, chili, co tam ještě patří, kopr a vejce, jogurt a je to taková směska všeho, bych to tak zhrnula. A jsem na to moc zvědavá. Doufám, že nám to bude chutnat, protože když to uděláme, tak nevím, kdo to bude jíst a já úplně nesnáším vyhazovat jídlo, takže jdu se namalovat a potom se vám ozvu o snídaní. A ještě poslední věc, co jsem vám chtěla říct, tak je to, že já za nějaké 3 týdny mám jít ke kadeřnici a půjdu na celkem opět dost velkou změnu. Včera jsem to říkala kamarádce, že já jsem se vlastně našla skoro ve všem, jak ve stylu oblékání, tak v líčení, celkově v tom, co mě baví, co opravdu ráda dělám a podobně. Našla jsem se jako ve všem, ale v barvě vlasů, ve střihu vlasů se pořád hledám a zkouším různé věci, různé barvy. A teďka půjdu fakt jako na velkou změnu oproti tomu, co mám teď a co jsem kdy měla. Takže jsem zvědavá, jak to dopadne, jsem z toho nervózní, protože když se nepovede barva, tak barva lehce se přebarví, ale když se nepovede střih, tak s tím bohužel nic nenadělám, ale já svoji kadeřnici věřím, chodím už jenom k ní, protože dřív jsem párkrát byla u jiných kadeřnic a prostě nebylo to vončo. U správné kadeřnice byste měli být opravdu dlouho, aby se o vás postarala. Je to, poznáte to i ve stylu mytí těch vlasů, že je to delší, že vám nechá působit ty přípravky, co máte na těch vlasech, co vám dá a že vám je nějaké dá a podobně, no, takže
jsem zvědavá, jak se jí to povede a vy samozřejmě potom toho budete se mnou, ale musíte si ještě chvíli počkat, stejně jako já. Tak, já už jsem v kuchyni a vlastně tady mám připravené ingredience na ty turecké vejce. Budu potřebovat chleba, nějaký tučnější jogurt, pepř, sůl, česnek tu mám nachystaný, kopr, který úplně neskutečně voní. Tak to jsem zvědavá, jak to bude v kombinaci s těmihle vejci. Patří tam i citronová kůra, proto tu mám citron, bazalkové pesto a přidá se do toho ještě med většinou, nebo co jsem viděla v receptu, tak tam dávají piniové semínka, ale ty nemám, takže udělám jenom z toho, co tady mám a co jsem byla schopna nakoupit a jsem strašně zvědavá, jak to dopadne. V životě jsem ty kombinace neměla. A ještě chili do toho patří, jsem si teď vzpomněla, tak to si nachystám a na to nezapomenu. My feet, now I do anything for you. You make me feel so brand new. You could have went on and left me red. You could have just left me out for dead. Now I do anything for. Oh, I do. Tak, my jsme před chvíli dojedli snídaní a musím říct, že se to strašně moc povedlo. Byla úplně výborná. Už dlouho jsem neměla tak dobrou snídaní a to jsme ani nikam nemuseli jet. Bylo to rychlé, akorát se nám nepovedly na jedenkrát vajíčka, museli jsme je dělat po druhé, protože jsme je neměli tak, jak jsme potřebovali a chtěli, aby byly na hnědlíčko. Ale naprosto výborné to bylo, sem tam jsme si něco upravili a recept je vlastně u mě na Instagramu, takže tam se můžete na to jít podívat a můžete mě tam i sledovat. No a teďka půjdem na zahradu, protože tam potřebuji udělat pár věcí. A tak no, bylo to fakt výborné a člověk z toho není přejezený a zároveň ty chutě mě jako hodně překvapily. Bylo to fakt moc výborné. Jeli na naše oblíbené místo k vodě a synince jsme teďka házeli, tak to je úplně šťastná. No ale už musíme domů, byli jsme tu nějakou půl hodinku, protože potřebujeme si udělat rychle oběd a já jsem měla takový boží nápad udělat domácí větrníky, protože už jsem je strašně moc dlouho chtěla zkusit a nedokopala jsem se k tomu nikdy a vzhledem k tomu, že jsem nedávno dělala domácí karamel, tak to bude o něco snazší ta příprava a rychlejší, takže se do toho půjdeme hned po obědě pustit. Pak máme v plánu ještě jet za mými rodiči, protože jim chci dát nějaké věci. Mám tam třešně, rybí. No a potom ještě večer by za náma pravděpodobně měla dojet druhá kamarádka, takže my teď celkem dost spěcháme, aby jsme to všechno stíhali. Já tady mám teďka nachystané odpalované těsto, které vlastně ze kterých bude těsto na ty větrníky, akorát to musím nechat vychladnout, takže my se mezi tím půjdeme najíst. A Terka udělala takovou jakousi směsici špenátu, kotyče, avokáda a říkala, že neví, jestli to bude dobré, takže já se na to hrozně těším. No, takže já se na to hrozně těším. Jako takhle to vypadá dobře, ale když to chutnala, tak jako moc to nejelo, tak uvidím. Už je nějakých půl
6. Já jsem se neozývala trošku díl, protože po obědě jsme šli dělat ty větrníky. Teda nevím, kde jsem skončila, ale myslím si, že zrovna u oběda. A šli jsme dělat ty větrníky, no a zjistila jsem, nebo uvědomila jsem si, že nám pár dní už nejede trouba a že to nemám kde upéct, takže jsme hnedka museli letět za mojí mamkou, aby jsme to těsto mohli upéct, tak to celkem dlouho trvalo. No a teď jsme dorazili a já narychlo dodělávám krémy. Řeknu vám, jako těším se na ten výsledek, myslím si, že to bude hodně dobré, ale zároveň je to fakt na celý den, nebo je to na strašně dlouho to dělání, to pečení a celkově to provedení. A je to fakt náročné, jsme vyfluslé a doufám, že to aspoň bude stát za to, že to bude dobře chutnat. A mně se líbí i zrovna baterka, tak si ji půjdu dobít a já vám potom asi ukážu výsledek, protože víc nestihnu natočit dneska. Je to teďka s těma větrníkama jakési chaotické. Už je nějakých 8 večer, ale chtěla jsem vám ukázat ten můj výtvor. A no, ten větrník nevypadá úplně jako větrník, ještě teda si nahoru dám karamel, ale... A ten větrník úplně asi nevypadá jako větrník, každopádně dělala jsem to úplně poprvé v životě a přiznám se tím, že ten recept je strašně zdlouhavý a už se schylovalo k večeru, kdy já mívám fakt jako už půlnoc, tak jsem na to tak trošku dlabala a prostě jsem to nějak urychleně udělala, hlavně ty krémy, takže to vypadá jako placička, ale chuťově to chutná úplně stejně jako větrník. Takže já jsem jako takhle chuťově spokojená, výzorově nic moc a jdu si to teď sníst. Jsem před chvíli odvezla už kamarádku na autobus a už odjela. Byl to krásný víkend s ní a já jsem strašně ráda, že za mnou dojela. No a já teďka mám akorát v plánu si jít umýt vlasy, protože se mi určitě nebudou chtít umývat večer a už je to celkem potřeba. Malovat si dneska určitě nechci, chci si udělat takový volný, fakt hodně volný den v tepláčkách ve volném tričku. A měli jsme teda na snídaní palačinky, jsem udělala takovou rychlovku s našima domácíma malinama a bylo to moc dobré a ještě s čekankovým syrupem. Většinou si na to dávám javorový, ale teď jsme měli čekankový, takže i s ním to bylo dobrý. A já půjdu stříhat tento vlog, děkuju, že jste se podívali až do konce, můžete mi nechat odběr, like, sdílet tohle video a můžete mě sledovat i na Instagramu, odkaz máte v popisku vždycky videa. No a mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a pa.